a uvidíme. Nesmí nám odjíst věci teďka, no? No, to bude v prdeli, jestli nám odjede. Takže, kde jsme to minule skončili? Nechali jsme u něj věci v autě, Už vím, nechali jsme věci u cizího chlapa v autě. Ale já mu věřím, takže nabízel nám i klíče, my jsme si teda nevzali. Mohl jsem se projet po tady lednici. Naštěstí nám ten chlap po procházce v lednici opravdu zavolal a odvezl nás tam, kam jsme potřebovali. Takže A po čem pojedeme? no samozřejmě po dálnici. Chvilku nám trvalo najít odvoz, ale ten stál opravdu za to. Tady nás čeká 200 kilometrů. Asi 200 kilometrů na jeden stop samozřejmě, takže... 2 hodiny tam ukazuje. Jo, 2 hodiny, no tak ideál, tak to se 2 tam hodiny zábavy. Jenže to spíš byly 2 hodiny spánku. Říkám ti, do 20 minut jedeme. Náš taneční rituál zafungoval a za chvíli nás vzala slečna, která se rozhodně nebála porušovat maximální rychlost a my se tak konečně mohli dostat do vytouženého Štětína. Nice. Jenomže Štětín byl teprve začátek. Tak jestli chceš vědět, co se nám cestou stalo a jestli jsme Štětín vůbec přežili, nezapomeň nás sledovat pro další část. Zatím se měj a čau.